Vážení diváci, hostem našeho prvého seminára je profesor Jozef Šíma s prednáškou na téma Ste pripravení na znehodnocovanie peňazí? Plánujeme i ďalšie semináre a prednášky so zaujímavými hostiami. Prajem vám príjemný a inšpirujúci zážitok a samozrejme, užite si krásne leto. Budu tady hovořit o penězích, o inflaci, o zapomenutých velikánech, kteří rozuměli penězům a inflaci, kteří mnohdy byli jaksi upozaděni částečně, ale obzvláště v dobách krizí, jako je ta dnešní, se navracejí. A najednou se ukazuje, že takovéto módní myšlení a módní konsenzus o tom, jak je dobré popohánět tu ekonomiku tištěním peněz a cílovat inflaci a dělat dluhy a deficity a mít vládu, která údajně zmenšuje cyklický vývoj ekonomiky, že to je velmi pomíjivé a že i když tomu čas od času skoro všichni věří, že pak vždycky pravda vyjde najevo, že si zkrátka nad poměry žít nemůžeme, že inflace je zlo, a že za inflací a s tím vším, co sebou nese, stojí spolitizované peníze, o kterých se moc nemluví, neboť je tak nějak předpokládáno, že ti úctyhodní pánové v čele centrálních bank jsou zkrátka mužové na správném místě a že nám dávají jaksi ty nejlepší peníze, jaké mohou být. Tady možná odkaz na jednu útlou knihu, velmi jaksi poutavě napsanou právě od Murrayho Rothbarda, online k dispozici, která se jmenuje Peníze v rukou státu, aneb jak vláda zničila naše peníze. Krásný úvod do té tematiky, o které budu hovořit. My máme dnes rok 2012 a je to taková shoda okolností, že přesně před 100 lety můj oblíbený teoretik, ekonom, jehož jméno tady padlo, Ludwig von Mises, sepsal ve Vídni knihu, která se jmenovala Teorie peněz a úvěru, Theory of Money and Credit, a v té formuloval něco, co později vešlo ve známost jako takzvaná rakouská teorie hospodářského cyklu, za kterou v roce 1974 další velikán politického a ekonomického myšlení F.A. Hayek dostal Nobelovu cenu. V té době to byla klíčová kniha evropského ekonomického myšlení, která de facto definovala ten obor, byla průlomová, vysvětlovala, že inflace a řekněme jednoduše tištění peněz má nejenom takové ty často známé dopady, jakože dochází k přerozdělování mezi věřiteli a dlužníky, ale že především dochází k přerozdělování od veřejnosti směrem k těm, kdo kontrolují tiskarské stroje. A právě proto můžeme vysledovat snahu států získat kontrolu nad tiskarskými stroji, zmonopolizovat celé toto odvětví emise peněz, protože kontrolujete-li tiskarské stroje, lépe se válčí, lépe se financují sociální programy, na které nemáte, ale kterými chcete uplácet veřejnost. Zkrátka můžete dělat věci, aniž by se o tom příliš mluvilo, kde se na to bere, aniž byste museli zdaňovat populaci a nechávat si schvalovat ony daně v parlamentu, což by vyvolalo jako jistý rozruch. Lidé neradi daně platí, ale že můžete využít právě tohoto zla inflace, té takzvané inflační daně, a aniž by se o tom moc vědělo, zdaňovat veřejnost, ale efekty inflace, tedy toho tištění peněz, můžete snadno svést na někoho druhého a tím si získáte další politické body. Začnete hovořit o spekulantech, kteří tlačí cenu nahoru, o obchodnících, o drahé ropě. Najednou, a dnes to vidíme v plné parádě, když se řekněme, z měsíce na měsíc vednou ceny, tak analytici v televizi a v novinách vypráví o tom, kdo za to může, jestli za to mohou víc brambory anebo zahraniční dovolená. Který ten
produkt nebo služba vytlačili ty ceny nahoru, jako kdyby to byla chyba brambor anebo těch zahraničních dovolených. A skoro se nemluví o tom, že samozřejmě, že ceny zboží a služeb se na trhu, od toho ty trhy máme, hýbou, jedny nahoru, druhé dolů, ale aby ceny systematicky rostly, je potřeba někoho v pozadí centrální banky a celého bankovního systému, které budou provádět inflaci, které budou tisknout peníze a budou nám všem zdražovat výrobky a služby, uvalovat onu inflační daň. Čili tohle před těmi 100 lety, a samozřejmě v té době nebyl první, ale krásně zakomponoval do té knihy Mises a zároveň přišel s tím, že jako kdyby toto nebylo dost, zároveň ona snaha žít na úkor veřejnosti, produkovat inflaci, vede k tomu, že vzniká systematicky hospodářský cyklus, tedy období zdánlivé prosperity, která jsou následně vystřídána prozřením toho, že jsme žili nad poměry, tedy ta období prosperity zdánlivé jsou vystřídána hospodářskými propady, nezaměstnaností a tím vším negativním, co tyto fenomény nesou. A samozřejmě v okamžiku, kdy následně ty hospodářské krize netrvají měsíce, ale spíše roky, tak ty dopady jsou mnohem více než ekonomické. A od 30. let se na tento Misesův poznatek začalo postupně zapomínat. Na piedestál ekonomické vědy se dostali lidé, kteří následně formovali podobu té disciplíny, typicky John Maynard Keynes a keynesiánství, které zdůvodnilo to, co mnozí etatisté dlouho chtěli dělat, ale neměli proto v uvozovkách vědecký argument. A sice chtěli produkovat deficity rozpočtu, chtěli produkovat inflaci, ale v těch dobách před Keynesem dluh, deficit a inflace byla sprostá slova. Zatímco Keynes v polovině 30. let přišel s tím, že ona ta inflace promazává kola ekonomiky a ony ty deficity pomáhají údajně v těch dobách, kdy se nedaří. Jinými slovy, on najednou všem těm intervencionistům, kteří tohle chtěli dělat, řekl, no a tady máte ten důvod. A od té doby už se to jaksi nikdy nezapomnělo. A to, co původně bylo jenom na papíru jako teoretický argument, se stalo součástí každodenní hospodářské politiky. A i když Keynes samotný říkal, tak ty deficity ano, ale jenom někdy a v dobách dobrých přebytky, tak jak se na tu druhou polovinu už se zapomnělo. A proto nyní žijeme ve světě, pro který je typická permanentní inflace, ve světě, pro který je typický permanentní dluh, permanentní deficit a permanentní žití nad poměry. A to čas od času, jako v 70. letech, jako dnes, najednou narazí na hranice udržitelnosti a dochází k problému. A v té době se začíná objevovat na prvních stránkách novin Mises, Hayek a tito autoři. A jinými slovy, to předkeynesovské myšlení. A stále více a více lidí říká, no proč jsme si to nepřečetli? Jak to, že jsme se nechali mást a prováděli tak špatnou hospodářskou politiku po tak dlouho? Příkladem dnes může být například šéf Deutsche Bank, ne šéf, ale hlavní ekonom Deutsche Bank, šéf ekonom Deutsche Bank, který nedávno napsal takový článek, kde psal, jsem rakouským ekonomem. Konec konců i Alan Greenspan, šéf americké centrální banky, ve svých ještě dobách před tím, než byl tím hlavním centrálním bankéřem světa, napsal krásný článek Zlato a ekonomická svoboda, ve kterém psal, největší neštěstí je, když se vláda skrze svou centrální bankou ujme kontroly nad penězi. To je něco tak nebezpečného, že větší nebezpečí neexistuje. A v tomto de facto navázal na Vladimíra Iliče Lenina, který má takový slavný citát a říká, není jistější způsob, jak rozvrátit hospodářství, než zkazit měnu. A já myslím, že dnes bychom měli se podívat
zpět a uvědomit si, že to, co tady poslední desítky let, půlstoletí se dělo, a to po celém jaksi rozvinutém světě, i odmyslíme-li si ten náš socialismus, tak bylo něco, co zkrátka nemá budoucnost, co jednou muselo skončit. A já myslím, že dnes jsme v tom bodě, kdy se opravdu narazilo na limity. Zajímavé také je si uvědomit, jak se časem mění význam slov a jak se mění i, řekněme, společenský pohled na určité jevy. Kdybychom vzali dnešního centrálního bankéře a přesunuli ho v čase zpět o 100 let a nechali bychom ho promluvit na náměstí někde třeba, myslím, že bychom jaksi viděli velmi humornou situaci. Kdyby tam takhle stál ten jako dobře oděný člověk a ten by říkal, lidé, já mám hrozně důležitou funkci, kterou budu vykonávat. A sice já svou činností v čele státního monopolu na emisi peněz zajistím, aby vám každý rok rostly ceny o 2 až 3 %. Není to úžasné, že já to pro vás, pro vaše dobro udělám? Dnes, kdyby toto řekl na náměstí, tak lidé zatleskají a řeknou, to jsme ale rádi, že se o nás staráš. Zatímco v té době před první světovou válkou, kdy lidé žili v jiném světě, který nebyl tak plný inflace, jak ten svět dnešní, by to znělo naprosto absurdně. Lidé by si říkali, tak to je buď jako legrace, anebo ten člověk jako chce zničit jaksi podstatu naší prosperity. On nám chce zničit naše peníze. Protože podíváme-li se na to, jak se vyvíjely ceny, řekněme v 19. století, kdybychom si vzali velkou ekonomiku jako Spojené státy například, tak za 19. století jak se došlo k různým i inflačním epizodkám, ale ve své podstatě ceny pomaličku systematicky klesaly. To znamená, že jste si za ten $1 na konci století koupili, řekněme, 2krát tolik, než na jeho začátku. Zatímco, když porovnáte kupní sílu dolaru na začátku 20. století a na konci 20. století, tak zjistíte, že v mezidobí, v tom 20. století, se, řekněme, zhruba z20násobily ceny. Jinými slovy, vám z kapsy odplynula kupní síla, která se samozřejmě ale nestratila. Ta připlula do kapes někoho jiného a tím jiným jsou právě ti, kteří mají kontrolu nad tiskařskými stroji, kteří produkují nové peníze, kteří ředí kupní sílu peněz a pak ti, kteří k nim mají blízko, jinými slovy, kteří se jako první dostanou k těm novým penězům a mohou nakupovat ještě za staré ceny. A tohle je něco, co si lidé neuvědomují, protože když vidíte, řekněme, graf inflace, tedy nárůst, změna cen, já nevím, z měsíce na měsíc, tak ono to vypadá tak nějak takhle, jakože někde to kolísá okolo těch 2-3%, někdy lehce nahoru, někdy lehce dolů, ale jako ten graf, když se na něj podíváte hodně z dálky, tak vám tu přijde, že se ve své podstatě vůbec nic neděje. Zatímco, když se podíváte na vývoj cen za, řekněme, to 20. století, nebo za těch posledních 200 let, řekněme, 1800 až 2000, klidně 10, tak vidíte, že ty ceny se pohybují nějak takhle a od začátku 20. století, od první světové války nebo od založení americké centrální banky, kdyby to byl americký příklad, tak najednou ty ceny dělají zhruba tohle. Když my se tady narodíme a tady zemřeme, tak zkrátka celý svůj život a veškeré své znalosti o světě jsme prožili ve světě, kde zkrátka je normální, že ceny rostou. Ale to není normální. Proč by měly ceny růst? Ceny rostou pouze tehdy, když peníze jsou spolitizované. V okamžiku, kdy peníze spolitizované nejsou,
tak ty ceny se musí vyvíjet nějak takhle. Jako v období mezi těmi inflačními epizodkami 19. století. Inflační epizodky byly, vlády zneužily kontroly nad penězi a například války financovaly emisí peněz, ale pak se zpátky vrátili k tomu, co byly tržní peníze, nikoli určené politiky, ale vybrané námi, lidmi, všemi, tím, že jsme nějakou věc, nějakou komoditu používali jako peníze. A to bylo tehdy zlato a stříbro. A čtete-li historii peněz a uvědomíte-li si, jakým způsobem ty tržní peníze dřívějších dob byly nahrazeny těmi politickými penězi dneška. A uvědomíte si ty všechny kroky, které byly mezi tím. Například Franklin Delano Roosevelt, jeden z nejoslavovanějších amerických prezidentů, byl tím, kdo de facto znárodnil veškeré zlato, které lidi drželi, případně měli v bankách, a dokonce přijal zákon, že je zakázáno držet zlato pro měnové účely. Jinými slovy, každý, kdo nebyl tak bláhový, aby odevzdal nebo uložil své zlato do bank, musel pod hrozbou trestu tak učinit a to zlato mu bylo vyměněno za papírové peníze centrální banky. Všechny smluvní vztahy, smlouvy definované ve zlatě, byly zneplatněny rozhodnutím a svět zlatých peněz, nepolitických peněz, protože politici nemají kontrolu nad množstvím zlata, byl postupně v několika zásadních krocích přeměněn do toho, co máme dnes, a to je svět, kdy všichni, a vy ještě víc než já, protože vy jste podnikatelé, vy visíte na rtech centrálních bankéřů, abyste trochu se pokusili odhadnout, co tito pánové, případně dámy, udělají, protože na jejich rozhodnutí závisí to, kolik peněz v ekonomice bude. A máme nejen jaksi v Latinské Americe, ale po celém světě příklady masivního znehodnocování peněz, hyperinflací, které nebyly ničím jiným než de facto extrémní podobou toho, co zažíváme my po malých dávkách dnes. Možná si mnozí vzpomenete, na začátku 90. let, mezi lety 91 a 94 v Evropě, Miloševič, v té době druhá největší a druhá nejdelší hyperinflace v dějinách lidstva. Válečný konflikt velmi úzce napojen na toto zneužití peněz. Centrální banka tehdy v roce 91 splnila svůj emisní plán na celý rok již 6. ledna. Což kdyby bylo u čehokoliv jiného než u peněz, tak by to byla dobrá zpráva. Kdyby 6. ledna bylo tolik počítačů a stolů a aut vyrobeno k dispozici pro lidi, co mělo být až na konci roku, bylo by to dobře. Protože tyto věci jsou tím, čemu ekonomové říkají good. Věci, které přinášejí užitek. Ale větší množství peněz nás nečiní bohatšími, jak všichni dobře víte. Peníze jsou jenom prostředníkem směny a proto jakékoliv množství peněz je dostatečné k tomu, aby peníze mohly sloužit jako to, k čemu je máme, jako prostředek směny. A zároveň dobré peníze jako uchovatel hodnoty. Ve světě, který je světem papírových peněz, jak si musíme modifikovat takové poznatky o tom, jak vidíme jaksi ideál světa ve vztahu k penězům. Řečeno jinak, samozřejmě, že by bylo nejlepší, aby na celém světě byly jedny peníze, protože bychom nás mohli využít jaksi peníze jaksi v plné míře k tomu, k čemu jsou, abychom za ně mohli kdekoliv, kdykoliv nakupovat. A víte, že například obhájci eura přesně tento argument používají. Jak je absurdní, aby člověk, když jde na dovolenou do 3 zemí, tak aby si pořád směňoval a proto musíme mít jedny peníze. Na tom trochu něco je, ale ne moc, protože je důležité si uvědomit, že ono nejde o to mít peníze jedny, ale jedny dobré peníze.
A naopak nejhorší, co se nám může stát, je jedny peníze špatné. Protože v takovém okamžiku my nemáme zadní vrátka, my nemůžeme utéct od těch špatných peněz. A proto ekonomové na jedné straně říkají, jako je takovým konečným výsledkem evolučního procesu vzniku peněz na trhu, jaksi vytvoření jedněch světových peněz, zhruba tak, jak byl zlatý či stříbrný standard v druhé polovině 19. století. Ale ve světě papírových peněz je lepší mít konkurující si papírové peníze, protože lidé budou lépe rozumět tomu, co se děje. Představte si, v dobách před eurem, když jste vedle sebe měli německou marku a italskou liru. V té době bylo na první pohled zřejmé, jenom pohledem na ty bankovky, že ta německá marka jsou oproti té liře solidní peníze. Že zkrátka je to 10, 20, 100 a ne 50 tisíc a tak dále. Jinými slovy, že ty nuly na bankovkách říkali i člověku, který nebyl trénován v měnové teorii, že pozor, tady je něco špatně, tady někdo kazí ty peníze. A nikdo nemohl říci, že to je z nějakého důvodu jiného kulturního prostředí, protože Německo a Itálie jsou de facto jakoby přes kopec od sebe, když to trochu přeženu. Jinými slovy, že je snadno viditelné, že ten, kdo se má starat o peníze v Itálii, to dělá hůř, než ten, kdo se stará o peníze v Německu, v Berlíně, nebo v Bonnu, nebo ve Frankfurtu. A v okamžiku, kdy my řekneme, není žádná lira, není žádná marka, je 1 euro, tak najednou ta schopnost mnoha lidí rozumět tomu, co se děje, je velmi omezená. Ještě jinak řečeno, méně lidí najednou může koukat centrálním bankéřům pod prsty, jestli náhodou ty peníze nezneužívají. A koneckonců i německá marka, nejtvrdší evropská měna, ztratila za dobu své existence 3/4 hodnoty. Ani to nebyly žádné jako kvalitní peníze, ale v porovnání s lirou a s drachmou, jak si člověk nemusel moc přemýšlet, co si vybrat. Dnes máme euro, problémům eura, jak si pár lidí může rozumět. Já jsem vám tady přinesl na ukázku jednak takový časopis analytický s rozhovorem, který já jsem dělal s Filipem Bagusem, mladým ekonomem německým ve Španělsku vyučujícím, a jeho knihu Tragédie eura, která se stala bestsellerem, je přeložena do teď už asi 13 jazyků, takže máte-li chuť toto zdarma, toto vám prodám. Zkrátka, dnes musíte být expert na měnovou politiku, abyste tomu trochu rozuměli, protože už odpadla možnost srovnání. A i odborníci žasnou, co se vlastně děje, protože Evropská centrální banka dělá věci, které nikdy dělat neměla. Producenti eura, centrální banka, zapomněli na všechny ty sliby, které dopředu dali, a není proto překvapení, že jako jak dramaticky klesá důvěra právě ve společnou evropskou měnu. A já bych jenom chtěl jaksi ukázat, že ona to není náhoda. To není proto, že by nějak jako špatně proběhla volba guvernéra centrální banky, ale že je to jaksi systémový problém. Že ve světě papírových peněz ta centralizace, to slučování jednotlivých měn je zkrátka způsob, jak zabránit lidem porozumět tomu, co se děje. A že je to velmi nebezpečné. Protože utéct od eura, případně v nějakém limitním případě od celosvětové měny, by bylo velmi komplikované či naprosto nemožné.
A my de facto v tom vytvoření eura a debatách o vytvoření celosvětové měny vidíme takový konec toho evolučního procesu, kdy na začátku před staletími peníze vznikly jako tržní produkt, jako něco, co nebylo vybráno politiky, ale těmi lidmi, kteří si potřebovali vyměňovat. Vznikly zlaté mince, které následně byly, řekněme, postátněny a kontrolovány panovníky. Následně vznikly bankovky, které se postupně přeměnily v bankovky či celý bankovní systém, který funguje na částečném krytí. Celý bankovní systém se znestabilnil. Centrálním bankám se přidělila ohromná moc být monopolistou na emisi peněz a zároveň se vymyslely teorie ekonomické, které dávají jaksi zdůvodnění všeho toho, co dnes vidíme. A je jaksi dobré vidět, že se o to lidé dnes při těch problémech začínají zajímat. Vidíte, že třeba ve Spojených státech jeden z kandidátů na amerického prezidenta, Ron Paul, napsal knihu End the Fed, zrušte centrální banku, a ta se stala jednou z nejprodávanějších knih, že celá jako mladá generace najednou se začíná zajímat o tom, jak je to možné, že někdo tiskne peníze, k čemu všemu to vede. A co to vlastně přesně ta inflace je, protože my můžeme mít krásně inflaci i v situaci, kdyby spotřebitelské ceny vůbec nerostly. Protože, jak jsem řekl na začátku, v normální ekonomice, kde se zvyšuje produktivita, ceny pomaličku klesají, tak jako klesají dnes ceny počítačů, DVD přehrávačů a takovýchto věcí. A to jsme zpátky u té semantické otázky, jako zajímavé a zároveň hrozivé, že my nemáme dnes termín pro to, když za normálních okolností bez intervencí centrální banky by ceny klesaly. Centrální banka intervenuje, tiskne peníze, ale jenom tak, že způsobí neklesání těch cen, tedy inflace v dnešní terminologii, spotřebitelské ceny nula například. Když budou spotřebitelské ceny nula, moderní ekonomové všichni budou říkat, žádná inflace není, kde ji máte, ceny se nemění. Ti jakoby klasičtější ekonomové, kteří čtou Míze, si by řekli, no jak není inflace, že centrální banka tiskne peníze, ona zvyšuje ceny, oni jsou nyní vyšší, než by jinak byly. Normálně by třeba klesly o 2% a teď jsou nula. I tohle je inflace. I tohle vyvolává redistribuci, i tohle vyvolává inflační daň a i tohle vyvolává onen hospodářský cyklus, o kterém jsem hovořil. Čili krásná otázka, teoretická, velký problém pro, řekněme, zastánce kvalitní tvrdé měny a jaksi složitá situace pro všechny, kdo se mají v takovém prostředí pohybovat, investovat, činit dlouhodobá rozhodnutí, protože zkrátka ten dnešní svět je minimálně v té měnové oblasti naprosto spolitizovaný. Máme centrální banky, které se chovají jakoby lépe než jiné, ale ten aspekt, té moci, kterou oni mají, centrální banky, je jaksi velké nebezpečí a hrozba do budoucna.